Dámy a pánové, mé jméno je Cordus a hra, kterou právě teď uvidíte, se jmenuje Remember Me. Jedná se o absolutní novinku, která vyšla minulý týden. Pochází od firmy Dontnod, jestli si to dobře pamatuju, Dontnod Entertainment, a je to vlastně jejich první hra. Každopádně vývojáři, kteří tuto firmu tvoří, nejsou žádní nováčci na herní scéně a mají za sebou spoustu věcí, které určitě znáte a na které si teďka ani jednu nespomenu. Trapné. Každopádně mám v téhle hře odehráno něco přes 2 hodiny, což jste sami mohli vidět, pokud jste sledovali stream na Reload Twitchi v neděli. A pokud jste ho náhodou viděli, tak asi nemá smysl na tohleto video dále koukat. Pokud jste ho ovšem neviděli, tak vám ukážu základy této hry, nějaký základní souboj, ukážu vám, jak hra vypadá, řeknu něco o tom, jak se hraje, a to bude asi vše. Tady vám ukážu, jsem teda ve hře 2 hodiny a kousek a mám za sebou 26% s tím, že jsem v epizodě 3. Difficulty Errorist Agent znamená, že jsem na střední obtížnosti. Tak fajn. Já si akorát pamatuju, že teďka je přede mnou takový nepříjemný souboj, na který se opravdu musí člověk soustředit, takže já si zkusím nahrát nějakou předcházející epizodu. Třeba tadyhle epizodu 2. Jak můžete vidět vpravo, tak v každé té epizodě jsou nějaké sběratelské věci, které pokud máte štěstí najdete a přidají se vám různé body, přidají se vám životy a tak dále. Takže, vyberu si epizodu 2, což se mi moc nechce. Doháje. Ale co bych pro vás neudělal? Já totiž vím, že kdybych pokračoval tam, kde jsem skončil minule, tak bych rozhodně nemohl podávat žádnou souvislou mluvou to, co se tam zprostředkovává, a nejspíš bych jenom nadával jako špaček. Protože jsou tam třeba nepřátelé, kteří se dokážou zneviditelnit a je celkem obtížné bojovat proti něčemu, co nevidíte. No, tak schválně, kde se teďka objevím. Jo. Now they want me to punish Neoparis's privileged few. Edge talks about a clandestine mission to be accomplished in the heart of the Saint-Michel Comfortress. About a brutal wake-up of this high-security district, making it fertile for the seeds of revolution. And why not? Tady právě můžete sledovat jednu část příběhu, kdy tady hlavní hrdinka, která se jmenuje Nylin, nebo Nylin, nejsem si úplně jistý, jak to vyslovovat, přemýšlí v nějakém speciálním kybersvětě o tom, co se s ní děje. Na začátku jsme byli svědky toho, že jí někdo vymazal paměť, ale ne úplně. Bohužel něco se nepodařilo, bohužel teda pro ně. No a Nylin prchla a teďka se spojila s hnutím odporu, kterého byla asi dřív také členem, a snaží se prostě, nevím, někam probít. Po 2 hodinách zatím nemám úplně v tomto příběhu jasno. Každopádně rozhodně příběh mě zajímá, to je jeden z hlavních kladů téhle hry. Jeden z hlavních záporů téhle hry je, že má nepřeskočitelné cutscény. Takže i když jsem tuto už viděl, tak teď když zmáčknu třeba Escape, tak mi to akorát udá pauzu. Hurá, to je fakt perfektní. Mimochodem všimněte si, jak se tady mění typ obrazu. Takže všechny tyhle ty rozostření, kostičky a podobně, to je prostě umělecký záměr, který má stvárnit nějakou tu jejich složku Matrixu, nebo jak bych to řekl. Tak. Už naskoč a uvidíme, jak to vypadá, když tam budu pobíhat. Pokud mi to teda ta hra dovolí. Welcome to Saint-Michel district. Thank you for flying Air Sadova. Good hunting. Tak, tohle to byla pravděpodobně nějaká Češka, Olga Šedová, která zároveň je jednou z nejlepších bounty hunterů, takže lovců odměn, lovců hlav. A kterou jsem přesvědčil k tomu, aby mi pomohla. No, já sice mluvím tady přes ten příběh, ale na druhou stranu, stejně vidíte z toho pouze útržky, které vám zas tak moc neřeknou, takže se sice omlouvám, ale bohužel budu v tom pokračovat i nadále. Obzvlášť protože pokud se v téhle hře zrovna nebojuje, nebo zrovna neskákám z plochy na plochu, tak je velice ukecená. A tady můžete sledovat jedny z největších pozitiv celé téhle hry. A to je opravdu uchvatný design. Všechno je tam nádherný. I ty nejhnusnější
odpadní štoly plný zmutovaných ubožáků, kteří mají jedno oko vlevo a druhý oko nemají, tak stejně to vypadá nádherně. Prostě designově je tato hra perfektní, co se soundtracku týče také, a namluvení nespatřil jsem tam jedinou chybku. Nazdar, pane. Co pak si dáváš? Starbucks, co? Ne, à la bonne soupe. Francouzsky bohužel neumím. Celé tohleto se odehrává v Paříži, nebo spíš v Neo-Paříži. Je to někdy kolem roku 2085 nebo něco podobného? Pokud vás náhodou zajímá, co to vidíte tady na zadní straně hrdinčiny hlavy, tak zavři tlamu, Edgy. Já vím, já už jsem to viděl. Tak tahle ta věc se jmenuje Sensen a je to něco jako takový počítačový mikroport, který máte vsazený v lebce a který vám dodává nové informace, a zároveň můžete díky tomu tady jako zlodějka paměti krást lidem paměť a myšlenky a sny a podobné věci. A nebo měnit jejich paměť, to je taky dobrá věc, a přesně to jsem udělal předtím té Olze Shadowové. Ona je teda Olga Sedová, ale všichni víme své. Tak, a kam pak se vydám teďka? Podívám se tady dolů, najdu tu něco? Najdu tu akorát nepřekročitelný problém tady. Největší problém, ale opravdu největší problém téhleté hry, který jsem zatím spatřil. Tady byla mimochodem nějaká sběratelská věc, ani jsem si ji nevšiml. Ještě štěstí, že jsem se tam náhodou připletl. Tak největší problém téhle hry je, že je to absolutní, totální, neuvěřitelný koridor. Opravdu se nehnete tam, kam vývojáři nechtěli, abyste se hnuli, a oni nechtěli, abyste se hnuli prakticky nikam. Musíte jít pouze po cestách, které máte dovolené, a těch není mnoho. A to je na nic, protože celá tato hra má absolutně, jak jsem říkal, úžasný design. To město je krásný, já bych si prostě chtěl vylíst tady na ty balkóny a podíval se ze střechy, jak to tam všechno vypadá. A myslíte, že to jde? Tak se podívejte. Hrdinka dokáže vyskočit prakticky asi tak 15 cm nad zem. Tedy pokud tam zrovna nemá zpřístupněnou cestu, a pak skáče klidně 2,5 metru a nějaký to. Oh. Dávej bacha, roboté. Ne, nikoho nevolej, v pohodě, pokračuj. Tak jo, ahoj, měj se. Takový roztomilý robot a ona takhle seřve. Každopádně tato hra vypadá, jako kdyby si, nevím jestli kradla, je to správné slovo, spíš půjčovala vzory a půjčovala různé myšlenky z jiných literatur, filmů a nebo jiných her. Myslím, že kdyby si tuto hru, ježiši, nekecej mi tady do toho, kdyby si tuto hru zahrál třeba Philip K. Dick, tak by mohl být opravdu nadšený. Tak, a kam se teďka vydáme? Tady za chvilku budete moct vidět souboj. Tohle to je místní policejní jednotka, nebo nevím, policajt. Asi je to policejní jednotka. I když asi takového, spíš takového z toho soukromého typu. Tak, jo jo, jsem naprosto v pohodě. Aha, to jsem já, přesně tak. Tak a teďka uvidíte, jak vypadají souboje. Ještě předtím ovšem zmáčknu tab, aby vyskočila tato tabulka Sensen menu. Zde máte 4 věci. 4 asi nemá smysl vysvětlovat, návrat do hry. 3 je žurnál, ve kterém se vám ukazují věci, které jste buď se dozvěděli od nějakých lidí, anebo jste sebrali v rámci těch sběratelských různých krabiček, které se můžou válet po městě nebo po bytech. To vypadá třeba takhle, je to čistě textová věc, nejsou tam žádná videa v tom, ale to nevadí, rozhodně se mi to líbí a pokud na to budu mít nějaký čas, tak si to všechno pročtu. To mě celkem zajímá, jaká je tam historie toho města, nějaké to pozadí. Pak je tady status, což jsou statistiky vašeho charakteru, ale to je vám celkem k ničemu. Tady se dozvíte třeba, že jste sebrali už 900 patches. Pokud seberete, tuším, 5? Ha. Každopádně nějaký určitý počet těchto náplastí setu vám zvedá v tomto případě život.
Skaramex, to ani nevím, co to je. Hm, to se třeba ještě dozvím během hry. A pak tady je tahle důležitá věc, combo lab. Tady si totiž tvoříte svoje vlastní komba. Teďka mám tři. Na levé části vidíte přesně komba, jakým stylem jsou tvořené, takže tady mám prostě tři údery. A na pravé straně vidíte presence. Prezence to je... to jsou prostě jejich speciální využití těch úderů. Což znamená, že třeba ty červené, kde je ta hvězda uprostřed, to jsou větší rány. Ty žluté, pokud uděláte tohleto kombo, tak třeba úder do nepřítele vám vyléčí trochu života. Ty fialové vám snižují cooldown u schopností a ty modré jsou speciální řetězící komba, která postupně dávají větší údery a tak dále. No, v tuhletu chvíli jsem celkem spokojený s tím, jak to mám nastavené. Mimochodem mění se to prostě tak, že vyberete místo, které chcete změnit, třeba tenhle ten první úder, a pak si tady najdete nějaký jiný úder, který byste do toho chtěli vložit. Ale já jsem, jak říkám, spokojený s tím, co tady mám. Tak a pustíme se do souboje. Tak pojďte, pánové. Ach jo, tohle už jsem jednou zažil. Mimochodem, tahle hra je celkem otravná, protože i přesto, že už mám nahráno teda přes ty 2 hodiny, tak mi tam stále ještě cpe nějaké tutoriály, prakticky neustále mi tam dává nějaké nové rady a podobně. Zatím tady kolem nich jen tak skáču, ale teďka jdu i mlátit, tak pojďte. Au. Jo, ten mi dal polepce. Tak, pojď. 1, 2, 3. Si musím vzpomínat, jak tu mám nastavení ty komba. Myslím, že je to úder, ne, počkej. Kop, úder. Sakra, to se mi nepovedlo, musel jsem uhnout, než by mi dal podržce. A tak vám ukážu jednu ze speciálních schopností, které Neelin má. Tak, neukážu. Tak v tuhletu chvíli ještě nemám. OK, takže vám neukážu vůbec nic. Každopádně vězte, že Neelin může třeba na krátkou dobu zastavit nepřátele, protože jim dá nějaký speciální myšlenkový šok. Au, tyjo, tak ten mi japál. Nebo může udělat speciální údery, která sice nevrstí takhle jako do hezkých komp, ale zase prorazí veškeré štíty a jsou mnohem silnější a zároveň se zesilují pokaždé, když se trefíte. Pokud teda nepřerušíte řadu, tak můžete dosáhnout třeba 30x silnější komp a tak au. No tak ale pánové, přece byste si nedovolovali na holku. Nezdvořáci. To si říkáte strážci zákona? Možná neříkáte, že ano? Co já vím, jak si říkáte. Tak, perform enough power presence. Aha, dobře. Tak jo, já bych rád, akorát, že myslím, že tyhle ty presence zrovna nemám nikde nastavený pořádně. Tak. Hele, neštěj mě. A už taky padni, jo? Zachovej se jako tvoji kamarádi. Tak. A je to. A už leží. No a jdeme dál, což znamená, že musím někudy odejít, támhle. Tohle to je velké plus a zároveň velké minus této hry. Jak jsem říkal, jsou to opravdu uzavřené koridory a máte tam víceméně vždy jenom jednu cestu, kterou se můžete vydat. Tohle není Assassin's Creed, abyste tady takhle vyběhli na střechu a pak tam pobíhali po městě. Všechny ty místa, kam se můžete vydat, vám váš sen, nebo říkejme tomu raději vývojáři, označili tím, že takhle vidíte šipky. Takže v tuto chvíli, tady je třeba zeď. Tam prostě nevyskočíme moc vysoko, o bože, tam prostě nikdy nevyškrábu, ale tady je šutr a to mi vůbec nevadí, protože ona tam normálně hopne jako opička. Je to trochu zvláštní. Na druhou stranu, chápu, že tím chtěli asi zlepšit vnímání této hry a zpřístupnit víc ten příběh. A teďka zjišťuju, že tady předtím byla nějaká ta sběratelská krabička a teďka už tu není. Takže pravděpodobně jsem ji sebral už v té předchozí hře a
ačkoliv se mi restartovaly všechny checkpointy a vrátil jsem se zpátky tady do druhého levelu, tak všechny věci, které jsem sebral předtím, už mám u sebe. Tak. Což je taky trochu zvláštní, ale na druhou stranu aspoň to všechno zrychluje a nemusím se tady honit po nějakých starých krabicích. Tak, šup. Tak, tadyhle je taky jeden z těch problémů. Tadyhleta hra má takovou dost strnulou kameru. A občas vám brání v tom, abyste přesně viděli, kam chcete skočit. Třeba tadyhle dole u těch holubů je oranžová dvojšipka, která mi naznačuje, že tam se mám dostat. Ale z tohle pohledu prostě není vidět a nemám žádnou možnost, jak to natočit, abych ji opravdu viděl pořádně. No jo, jsem tady, pánové. Trhněte si nohou. Tak, já půjdu tady nahoru a vy si tam dělejte, co chcete. Celá tato hra prostě vypadá jako, že je navržena na konzole a má přesně takovéto ovládání a takovou tu kameru, která je známá třeba ze série Uncharted a podobně. Jako neříkám, že je to špatný a po čase jsem si na to zvykl. Takže v tuhle chvíli už to dokážu hrát absolutně bez problémů. A občas sice... No vida, konečně jsem získal první sensen. První tady speciální schopnost, takže vám ji za chvilku můžu ukázat. Ale co se týče té kamery, po chvíli jsem si prostě zvyknul a teďka už mi nedělá problém tu hru ovládat a většinou přesně vím, kam skočit, jak se natočit a podobně. Zhraju to teda na klávesnici a na myši, ale uznávám, že asi mnohem lépe by se to hrálo, pokud bych používal nějaký ovladač, jenomže ten teďka k dispozici nemám. Tak a jdeme dělat silnější komba. Nahoře můžete vidět, jak se mi to pěkně načítá. A načítá se to tak hezky, že tamhle tomu jednomu jsem dal prostě jednu ránu a on padnul. Tak, já si tady nabiju časovač. To je úder, úder, úder. Ještě jednou. Tak a můžu tu schopnost použít znovu. Tak jdem na to. Vyvoláme takhle kolem sebe nějaký pixely. A jdeme jim nakopat prdel. Tak, no už lehni. Hele, ty už se držíš opravdu jenom aby se neřeklo, co? No proto. A přichází další pánové na holení. Jenom tři? Ne, čtyři. Už jsem se bál, že by to byl nevyrovnaný souboj. Tak jo, tak jdem na vás. Tohle to bylo docela rychlý, co? Oni myslím naštěstí pořád skáčou nový, aby se tu nenudil. Au, poprvé mě trefili, no tak to jim musím zatleskat. Tak pojďte. A jdeme na to. Nabijem se a jdeme jim skopat prdel do krychličky. To je celý? Není jich tu nějak málo? Já bych řekl, že jsem bojoval teda s mnohem větším počtem. Pravděpodobně se hra bojí, že by to můj počítač nezvládl, kdyby tady leželo víc těl. Je vidět, že celé je to trochu poplatné konzolím. No, na druhou stranu, co dneska není, že ano. Tak, hop. A makej. Ve hře jsou poschovávané různé takovéhle části, kde prostě musíte někdy jednat hodně rychle, abyste nespadli a podobně. Teďka se pustím a umřu. Jsem myslel, že se tam třeba něčeho chytím a třeba tam něco objevím, ale ukázalo se, že se tak nestane. Tak ještě jednou. Do okna. What's this bad request guy look like? Young, nervous, dumb haircut. A wannabe memory hunter faithful to the cause. To je ale hnusný záchod. And he's your biggest fan. Sprcha. Tady nějaké moderní umění. Tady někdo hraje Tetris.
Tak schválně. Ale jak můžete vidět, i tady v budoucnosti stále jsou holuby a stále na všechno dělají to, co holuby většinou dělávají. Tohle je docela pěkný. Tahle hra je prostě nádherná. Já bych si opravdu přál, abych tady mohl někde vylíst třeba... Tyjo, vylíst tamhle na tu budovu a koukat dolů, to by byla pecka. Ale obávám se, že toho se asi nedočkám. Tak. Tady. My popolezeme. A hop. Tak, tady musím asi dolů, co? No jo, už to tak vypadá. Tak, je tu někdo? Je tu nějaký kamarád, kterému bych dal do držky? Vypadá to, že ne. Nejsem si úplně jistý, jestli to za mnou je reportérka, nebo jestli jsem to já. No, vlasama to vypadá podobně. Barvou teda. Takže, tady nahoru. Banksy je stále aktivní i tady v tom století. A hop! Jau, krut si to mě koplo. Jasně. Takže budu si muset chvilku dávat pozor. Takže šup, je to probíje a teďka nahoru a teďka makat. Ne, tak teďka makat a dělej. Hop, hop, hop a šup. Fajn. Teďka kam? Asi dolů? Ne, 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 dolů. Když mu počkat, možná. Schválně, co se stane, pokud tady slezu. Dostal jsem se někam? Je tu něco zajímavého? Kromě tady Greenpeaceáka? Asi není. Tak, tudy jsem předtím nešel, takže... Zdá se, že přece jenom nějakou věc na výběr tady máte. Nějakou cestu, kterou se můžete vydat, aniž byste museli jít opravdu pouze tou jednou jedinou... Ho. Zajímavé. Ale přesto se domnívám, že na této tý části jsem byl taky pak. To je zvláštní. Vůbec nevím, jak jsem se tam dostal. Ahoj, holubku. Chceš rohlíky? Nemám, chceš pěstí? Nejde to. To je škoda. Tohle je taky jedna věc, která mě na téhle hře dost štve. Ve chvíli, kdy se vám povídá, tak Neelin se prostě plouží. Tohle už není ani chůze. To je jako kdyby, já nevím, jako kdyby jí upadla prdel a ona se snažila jít tak, aby jí neupadly i nohy. Tak. Co pak tady? 30% sleva? Puste mě dovnitř. Co mají? Jo, tamhle to je nějaký roztomilý plišák, nebo co to je? Tak, tadyhle nefungující výtah. Tamhle je pán, se kterým se mám setkat. Což mi hra dokázala naznačit jenom tím, že mi prostě omezila pohyb a omezila výhled. A teďka už se zase hýbat můžu. Podívejte se na to, tady je spousta úžasných věcí, spousta úžasných obchodů, spousta úžasných míst, ale ne, já prostě musím jít pořád jenom rovně. Ach jo. Jako kdyby dnešní doba nebyla dostatečně výkonná, nebo spíš dnešní počítače nebyly dostatečně výkonný, aby mi mohli udělat trošku větší svobodu ve vynalézání, v prohlížení a podobně. Ne, prostě to nejde. A za chvilinku, až tady dopovídám s tímhletím pánem, což je opět nepřeskočitelné a nezrychlitelné, tak uvidíte ještě jednu z částí, kterou se tato hra pyšní, a to je, že můžu někomu vlézt do myšlenek a potom je využívat. V tomto případě tenhle ten týpek mi tady povídá, že mi dá svoje vlastní myšlenky, ve kterých naznačil cestu přes nějakou chodbu. Tak jo, jdeme mu ukrást myšlenky. Nebo myšlenky, paměť. Did you get everything? Yes. Tak. Follow my past, a trail of remembrance with everything you'll need to get past the drones through the Comfortress, all the way to Kaori Sheridan. I've sprinkled the route with memo boys, anchored just so. They'll tell you when to activate my remembrance. And
I appreciate the fact that you didn't siphon my head. For a second there, I thought you might wipe our encounter. No jo, tak přes tento kat a jdeme. Díky. Tak. V tuhle chvíli stačí, abych došel takhle do toho kruhu. Ečkem vyvolal přehrávání jeho paměti a teďka uvidím, co on udělal a podle toho to musím udělat taky. Repeat what I do and you'll be able to work your way through to your target. You better be ready because here we go. No jo, tak pojď. Tak. Dojdu sem. Spustím the memories I have of this area. Using your glove, you can synchronize with them to reveal hidden information. There you go. I'll let you synchronize. We'll meet up on the other side. Tak, teďka se potřebuji synchronizovat, což znamená, že zmáčknu shift a pak mačkám tak dlouho Ečko, až to něco udělá. V tomto případě mi to otevřelo dveře. A tady ještě jeden z další souboj a potom to už pravděpodobně vypnu, protože pochybuju, že vám tady z téhle hry můžu ukázat ještě něco víc. Za nějakou delší dobu bude souboj s bosem, což je víceméně relativně taktická záležitost, kdy musíte uhýbat v přesný čas, mlátit ho pomocí určitých prvků, protože většinou bosové mají nějaké neproniknutelné štíty nebo speciální obrany a tak dále. A to je tak nějak celý. Za ty 2 hodiny tam prostě sleduju příběh téhleté holky, který je opravdu zajímavý. Ale víceméně je to pouze strašně lineární skákačka, která obsahuje prostě souboje. No. Fakt krásně se ani kouká, velmi dobře se poslouchá. Ale není to nic tak úžasného, jak by to mohlo být. A myslím, že potenciál byl rozhodně vyšší. A na druhou stranu, pořád jsem ve hře pouze 2 hodiny. Takže bůh ví, co by za další 2 hodiny mohlo přijít. Třeba tam bude nějaká absolutně geniální záležitost. No ale rozumě, další Deus Ex se zatím asi nekoná. Ty si nedovoluj na holku. Moc mi to trvá, tak si pustíme speciálku. No a je to. Tak pánové, už jsou také mimo provoz. A teďka bych měl tady asi vyšplhat na nějakou rouru, jestli si to dobře pamatuju. Ne, na žebřík. Což ale neudělám. Protože tohle to je konec videa, přátelé. Pokud se vám tahle hra líbí, tak já být váma, tak do ní jdu. Není zase tak drahá. Možná počkejte ten půl rok, až slevní na Steamu na nějaký 3-4 stovky. Ale pokud se vám líbí, tak si ji rozhodně pořiďte. Je to celkem slušná, velice lineární bojovka s adventurními prvky. Pokud se vám ovšem to, co jste teďka v následujících minutách, nebo následujících v těch minutách, co už byly předcházejících, to je to slovo, předcházejících minutách viděli. A pokud se vám to teda nelíbilo, no tak asi nemá smysl po téhle hře se nějak pídit. Sice přijdete o tuhle tu krásnou ženskou, docela solidní výbavičkou, ale také přijdete o takovéhle zvláštní grafické glitche, kdy se mi kamera zasekne o nějaký předmět a pak jen tak problikává, ale jako her je spousta, že ano. To je ode mě všechno a na viděnou u dalšího videa.